jsou s obrázkem Ledový král. No, my jsou. Tak to jsou. A Jonáš k tomu něco má, jak koukám. Jonáš k tomu něco ještě drží. Ráze zavře oči. To polož takhle, tak a zavři oči a nastav ruce, jo? Počkej, ještě raz. Pojďte, babi. Pojď to na zem, na zem, na zem. Dopředu. Tak, tak, tak. A řekni, segra všechno. To je nejlepší rozy. Ano, to dáme. Jestli ti teda budou. Já si je zkouším. No teda. No, no já myslím, že dobrý to ví. Jo, to je dobrý. To je dobrý.